Adela Show. Ta vaša žena, ona je aká vlastně? Je to jedna z nejlepších, co jsem kdy potkal. Jako s věcí. Vždycky jsem jí teda miloval, pak mi dala děti. Od té doby miluji ještě víc. Když ona vždycky říká, to bys neměl. Je strašně obětová vlastně a celý vlastně svůj život obětovala rodině. Abych mohl tu svoji profesi dělat tak, jak jsem chtěl.